A hostem Události je Jeroným Tejc, předseda ústavně právního výboru Poslanecké sněmovny a jeden z autorů pozměňovacího návrhu ke služebnímu zákonu. Dobrý večer, pane poslanče. Vy chcete zákonem docílit jasného oddělení politických a odborných pozic, ale například takzvaného superúředníka nebo generálního ředitele, chcete-li, jmenuje vláda na základě výběru komise jmenované opět vládou. Bude se tedy jednat opravdu o nezávislý úřad? Tak nikdy úředníci nemohou být zcela nezávislí na vládě, to by potom nemuseli probíhat volby. A to, co je pro nás důležité, je, aby skutečně došlo k oddělení těchto pozic a aby bylo jasné například to, že onen jmenovaný úředník na základě výběrového řízení za předem daných kritérií nebude vládou v žádném případě odvolatelný, pokud nedojde k porušení zákona a nebude moci tuto funkci opakovat. To znamená, nebude závislý na vládě a nebude tedy nakonec nápomocen vládě. Například v obsazování jednotlivých míst, na která navíc musí probíhat výběrová řízení. A to, co namítá opozice, tedy že generální ředitelství bude spadat pod úřad vlády a tím pádem by tam mohla být jistá politizace výkonu činnosti? To je samozřejmě nesmysl, protože generální ředitel bude pojmenování nezávislý, není odvolatelný a bude mít rozhodující pravomoc nad generálním ředitelstvím. Pokud kolegové z pravice chtějí neustále zřizovat další úřady, vybavovat nové budovy, tak to samozřejmě mohli učinit v těch posledních 8 letech. Oni ničeho takového schopni nebyli, státní službu nezavedli. My teď napravujeme chyby, které se staly proto, aby se mohli čerpat dotace. A pokud bude sněmovní tisk, který obsahuje služební zákon, zdržován ve sněmovně obstrukcemi, na to samozřejmě doplatí lidé, kteří nebudou moci využít evropských dotací, ať už na životní prostředí, dopravní infrastrukturu, kterou potom nebudou moci využívat. Na všechny zaměstnance státní správy se služební zákon vztahovat nebude. Je už teď jasné, pro koho tedy platit nebude? Můžete vytipovat pár takových úředníků? Tak všechny informace najdou lidé už teď na stránkách www.statniesluzba.cz. Tam je přesně seznam úřadů, jsou to především ministerstva a další ústřední orgány státní správy, která spadají pod ministerstva. Budou pod státní službu spadat například všechny finanční úřady, úřady práce a další. To, co je důležité, je, že ne všichni úředníci v těch daných rezortech budou spadat pod státní službu, ale bude se to týkat těch, kteří rozhodují o rozpočtu, rozhodují o právních předpisech, zastupují stát, vydávají peníze, rozhodují o dotacích, tedy ti, kteří musí mít podle našeho názoru větší odpovědnost, kárnou odpovědnost, musí být hodnoceni a samozřejmě ale nesmí být vybíráni politicky a proto na výběrová řízení na každé jednotlivé místo představeného. Ještě poslední záležitost, mimořádná červencová schůze bude zřejmě velmi dlouhá. Prosadíte služební zákon i přes plánované obstrukce ze strany opozice a prosím o stručnou odpověď. Tak uvidíme, obstrukce mohou být dlouhé, zažili jsme si to vždy ve sněmovně v posledních letech několikrát. Důležité je, proč se konají. My jsme chtěli zabránit snížení důchodů a dalším věcem, které připravovala pravice. Pravice chce zabránit čerpání evropských peněz, ať si každý rozmyslí, zda to má smysl. Jeroným Tejc, děkuji vám za rozhovor, nashledanou. Díky taky, nashledanou.